Dobrý den, já se směhuji Václava Havla. Tam se ptá, jestli náhodou nemáte nějakou fotku Václava Havla, kterou vy byste pořídila, nebo někdo našemu? Nemám, opravdu nemám. Děkuji moc. Děkuji, jestli já jsem vyfotil nějakou fotku. No. A nebo jestli znáte někoho, kdo se s ním viděl, třeba udělal nějakou fotku, takhle hledáme amatérské fotky. Ne, nemám. Jo? To je skvělý. Ne, to bohužel nemám. Možná mám. Z narozenin? Z jeho narozenin možná mám. No to by bylo skvělý. Já jsem teďka přemýšlel na něčem úplně normálně jiným. No. A vůbec jsem nevnímal otázku. Já jsem si normálně teďka přemýšlel fakt úplně na něčem jiným. Ta otázka je, jestli nemáte fotku Václava Havla, kterou vy byste pořídil, nebo někdo z vašeho okolí. Teď si nespomínám, určitě ale v nějaké jeho knize, kterou mám doma. Dobrý den, já jsem Veronika z knihy Václava Havla. Já se chci, tak si náhodou nemáte nějakou fotku s Václavem Havlem. No, Veroniko, já vždycky musím nějak. No to je skvělý. Václavem Havlem sebou, třeba tady jako, já se podívám, ne, tohle není Václav Havel, že jo? To je jiný prezident. To je jiný prezident. Tady mám i fotku s Václavem Havlem, tady mám fotku s Václavem Havlem. To je moc krásné. No. Me personally not, but where I worked on some picture. Yes. Okay, you know someone who could have some picture with him? With him? Mm-hmm. Difference is that Alana. Já bych rád, kdybych jim měl. To nemám. Nejsem Čech, tak o tom nevím. Ne, to nemám. Určitě nemám. Ne. Vítám. Bohužel. Rádi bych to měla. No. Děkuji. Nemáme taky štěstí. Díky. Mám jedno. Fakt? Z roku 1990 na koncertě na Žofíně Hudby Praha nebo Psích vojáků nebo něčeho takového mám. Tak to bude moc rádi, kdybyste nám je mohla poslat. Máme takový projekt, dobře. Hele Havel, veřejná výzva, aby nám lidi posílali právě tyhle ty tak fotky. Jo. Dobrá. Tak jo, děkujeme. Já si to přečtu, až tak hlavně pošlu. Díky, moc, na shled.